Čau, já jsem Nikos a zdravím tě u dalšího vlogu. Dneska to bude poslední vlog z přípravných utkání. Dneska si to rozdáme s Popradem, kde jsme na jejich ledě prohráli 6-3, takže opět máme co vracet, něco podobného, to co proti Znojmu. Doufám, že se dneska bude dařit, užijte si dnešní vlog, já už vás nebudu nějak zdržovat a nezapomeňte hodit samozřejmě like a užijte si tohle video. První třetině tady máme zhodnocení. Po první třetině stav 1-1 na začátku, vlastně po 5 minutách jsme prohrávali 1-0, ale po nějakých 6 minutách jsme vyrovnali krásný gol Krištofa Stuchlíka, který tam ujel po levém křídle. Následně teda zase nějaké vyloučení tam byly, pár přesilovek. Poprad nehraje špatně, my taky ne, ale není to takové to, co bychom čekali, a jestli to teda má být generálka na ligu, tak takhle se určitě nehraje. My tady máme den s AZ-em,
u Globusu. Od 3 do 5 hodin bude tady autogramiáda hráčů a bude tam plno vlastně soutěží. Můžete si zastřílet na brankáře A týmu, takže kdo bude chtít a kde je zavířovat, tak určitě doražte. Tady Zodo sedí po druhé třetině, hokejní zmoc, hraje se to pořád stejné, je to takzvaný volejbal, prostě nevíme vůbec co hrát, je to prostě úplně o ničem, takže žádné šance a když se dostaneme k nějakým šancím, tak je nedokážeme vyřešit tak, jak jsme řešili v ostatních utkáních, takže vlastně to nejsou ani žádné střely a když se pokoušíme o nahrávku, tak ta nahrávka jde vždycky nějak špatně, takže je z toho akorát vždycky protiútok popradu, takže doufejme, že třetině se to zlepší. Jsme vlastně vedli 2-1, potom jsme dostali takový smolný gól, vy ho tady uvidíte, úplně haluzový gól, takže 2-2, potom zase prodloužení nebylo, šlo se hnedka na nájezdy a tam bohužel Poprad byl lepší. Takže je z toho prohra, ale hodně vyrovnaný zápas, ale moc těch šancí jsme neměli, za mě jeden z nejhorších přípravných utkání. Tak já doufám, že jste si to užili a ahoj.